ohlásil právě Pet Simulator X konec všech různých updateů a mimochodem, jo, já ohlašuju konec mý bílý hlavy, momentálně mám takovouhle barvu, takže si zvykejte. Kdysi dávno jsme měli tajistou ceduli, nebo to mi teda někdo psal, já to nemám ověřený, ale první věc, který teda jsem si všiml, nebo který si všiml někdo z vás a napsal mi to na Instagram, je to, že tahle cedule kdysi nebyla tady, ale byla tady a vypadala trošku jinak. Vypadala konkrétně takhle a bylo tady napsaný, že děkujeme za hraní a pojďme oslavit spousty dalších updateů. Jenže tohle je stará cedule, která byla právě tady někde a teď je tady nová cedule a když si tady přečtete tady, tak tady máte, že Pet Simulator X 2 léta výročí a děkujeme za hraní, ale není tady zmínka ani o těch updatech, ani o něčem jiném, což je takový trošku děsivý, když si vezmete, že to tam bylo a najednou to tam není a tohle není jediná věc, o které v dnešním videu budeme mluvit, protože hnedka další věc, který si právě chytrý hlavičky všimli, tak je to, že zde v popisu Pet Simulator X, teď se to tam jmenuje Eat a Pet, tak když jste takhle sjeli do About, nebo do popisu, tak zde v popisu bylo jedna důležitá věc a to bylo ohledně updateů, jo? Já tady zase mám a ukážu vám to, nicméně tady chybí nějaká informace o tom, kdy budou updatey. Jediný je tady napsaný follow pro herní updatey, což znamená, že nejspíše je bude zajímat, kolik mají followerů a ne, jestli budou dělat vůbec nějaký updatey, ale pojďme si to přečíst, jak to bylo původně. Protože původně tady bylo Lucky Block Merch is available now online a přímo pod tím byla updates every other Saturday, což znamená každou další sobotu updatey, každý dva týdny. No ale teďkon, tohle je starý screenshot a tohle je aktuální screenshot a nikde tady není o tom, že budou nějaký updatey ani zmínka, což je trošku depresivní. A jediný co, tak je tady napsaný, že followujte pro herní updatey, což mě trošku děsí, jestli vůbec nějakých updateů se dočkáme, nicméně tohle to není ještě to nejhorší, protože to nejhorší teprve přijde, jo? Když jste totiž zapli nový update v Pet Simulatoru X, tak jste si možná nevšimli dost důležitý věci, nevšimlo se toho spousty youtuberů a tvůrců, včetně právě třeba Dodam a mých dalších kamarádů, já vám to hnedka ukážu. Kvůli tomuhle jsem doslova musel zapnout svůj účet, na kterým jsem jednou točil video, nicméně teda zapínám účet, jo, vidíte, že zapínám nový účet, na kterým jsem tady ten update nehrál a to vy za chvilku uvidíte sami, nebo vám to za chvíli samotným potvrdí. A když se mi to zapíná, tak zde máme nový update a kdy ten update proběhl, to bylo 22. 3 dny zpátky, jo, pro vás na YouTube 4 dny zpátky. No a když si jdu dolů, tak tady vidíte všechno ta nový, co tady je, ale chybí tady zmínka o tom, kdy bude další update. A já se ptám, jestli tohle je všechno jenom jedna velká náhoda, anebo to je oficiální konec updateů, který byly každý druhý týden. Já samozřejmě netvrdím, že Big Games nepracují tvrdě, ale pracují konkrétně na Pet Simulator 2, nebo jak se jmenuje Happy Pets, to je jedno, jak se nová hra jmenuje, ten nový Pet Simulator. Ale trošku se obávám, protože tady je, že už nebudou žádný další updatey. A tohle je obrovská chyba a obrovský problém, který tuhle tu hru může zabít ještě víc než kdykoliv jindy. A je to docela věc, která mě zaskočila. Nicméně samozřejmě neříkám, že tady s tím 100% už nebudou updatey. Je velice taky pravděpodobný, že Big Games nebo Preston teď jenom zkouší jako nějaký nový typ, protože jak říkám, Preston si hodně stěžoval na svém Twitteru právě kvůli tomu, že Roblox nechce promat jejich hru a to je důvod, proč teďkon míň a míň hráčů hraje Pet Simulator a tak dále a bylo tam spousta dalších výlevů od Prestna. Nicméně je možný, že to je pouze nějaký prank nebo nějaký pokus trošku zahýbat komunitu, aby trošku viděli tu komunitu, nebo to bude nějaká úplná změna. Nevím, těžko říct, nedokážu k tomuhle nějak vám říct více informací, protože ani nemám a ani se toho nechci hrabat, protože nechci vám říkat něco, co není podložený. Nicméně ještě si můžeme projet Twitter, což je stránka, na který já followuju Big Games, jo, a celkově všechny ostatní. A je tady něco nového. Vůbec tady není zmínka o tom, jo. Vůbec tady není zmínka o tom. Jediný, co tak napadá, je možný, že bych se šel podívat třeba na jejich stránku ještě, jestli tady něco nového. A třeba tady to trošku bude jiný, jo. Třeba tady bude něco nového. Třeba tady právě bude to napsané o těch updatech, ale zatím hele. Ano, výročí, ale tady není vůbec nic o tom, že by byly updatey. Dobrá, pojďme trošku dál. Možná že to bude trošku níž, ale tady vůbec nic není, jo. A je tady napsané, že pouze děkujeme vám za úžasné 2 roky Pet Simulator X, Preston a vývojáři Pet Simulator X. No ale není tady vůbec nic. Nic tady není, jo. Když se třeba podívám na minulý update, tak když se jdu dolů, úplně dolů, tak je tady něco o tom, kdy bude další update, jako není, jo. Ve svý podstatě to není důležitá jako informace. Ale doufejme, že to fakticky nenasvědčuje tomu, jo. Protože když jste v minulosti právě otevřeli Pet Simulator X, tak tam bylo napsané, kdy bude nový update, jo. Kdy bude. A tohle si myslím, že hodně trošku vystraší všechny možný hráče.
hráči, jo. Konec konců i mě to tak trošku vyděsilo a doufám, že to je čistě pouze nějaká schoda náhod a nebude to žádný problém jako větší. Možná si pojďme říct, co by se stalo, kdyby náhodou Pet Simulator X přestal updateovat svou hru. Tak jednoduše by v té hře přestalo být co dělat a je velice pravděpodobný, že by hra šla hodně rychle dolů, že už momentálně jsme na nějakých číslech, který se minimálně Prestonovi nelíbí, protože jak říkám, stěžoval se na to. Jo, přesně tady si Preston stěžoval na to, že Roblox je už tolik nedoporučuje a že to je důvod, proč momentálně Pet Simulator X má nejmenší počet hráčů a za celou dobu, co vlastně existuje, dá se říct. V každém případě vy to určitě zjistíte, jestli bude update nebo ne, a to zjistíte podle toho, že vlastně by měl být teďkon další update někdy 5. srpna, jo, když se na to podívám, tak 5. srpna by měl být update, tady to vidíte, jo, za 2 týdny. A to znamená, že ve čtvrtek 3.8., jo, byste tady na tajistý fontáně měli vidět nějaký info, nějaký odpočet, cokoliv. A pokud to neuvidíte, tak je velice pravděpodobný, že žádný update nebude, nebo to je jenom pouze forek a připravuje nějaký velký update, jo, ale píš počítám s tím, že ten update já osobně nebude, ale neříkám, že vy tomu máte věřit. Je to pouze můj osobní názor a tak nějak, no. Nicméně, aby tady svůj video nebyl jenom depresivní, tak bych šel se podívat do Trading Plazy a šel bych si koupit právě něco nového, protože potřebuju určitě novýho nejlepšího peta. A co to tady vidím? Počkej, tady se něco prodalo, něco dobrýho, co to je? Wow, huge tie-dye corgi, a ten se prodal za docela dost, teda, ale mě teďkon zajímá trošku něco jiného, a to konkrétně Toilet Cata, jestli náhodou už je v shiny Dark Matter verzi, ani golden není, ani rainbow a ani normální shiny není, dobrá, tak Dark Matter by mohla být a už by nemusela být za tolik gemů. No nicméně tady máme ta Toilet Cata, ty už se právě pouze za 50 miliard, tak to teda není moc, protože já myslím, že jednu Toilet Catu taky mám ještě furt, že jsem ji neprodal, jo, a teda tak to teda není tak bohatý, jak jsem čekal, čekal jsem, že mají trošku větší hodnotu. A tady je ta nejlepší Toilet Cata v Dark Matter, není ta shiny, ale je za 3,5 trilionu coinů, ty brďo, to je hodně, to je fakt dost, hoši. To ani nevím, jestli mě tolik chce, jo, brát lomeno nechce, že jo. Jako pozitivní je, že tady někdo koupil aspoň Titanic Luckyho za 10 trilionů, jo, to je docela dobrá cena, to bych koupil i já, ale no, to je ta věc, hele, počkej, tady něco vidím, tady, aha, to je ale ten hardcore, tak to bohužel, to nebudu kupovat. 899 miliard a je to golden, není to dark matter, no, tak to nebudu asi kupovat, to se mi nevyplatí úplně. Nicméně, máte rádi házení petu, jako dám jo, ale doufám, že to nebude vést k tomu, že nebude žádný další update, jo, to by byl průser. Přesně koukneme do mailboxu, co tady máme od vás, tady není něco zajímavého právě a budeš chtít, můžeš poslat ty gemy Coutney Adam Free, ok, a teďko nechápu úplně, kdo to je, nebo co to je. Nicméně, je tady spousta lidí, co mi posílají věci za frenda, já se omlouvám, hoši, za frenda neberu, ale Radík, nebo kdo to je, mi tady posílá něco zdarma, ještě Vary mi tady posílá něco zadarmo, takže děkuju a já teda všechno zpátky pošlu, protože frendy si nepřijávám, omlouvám se, ani za úplatky, ani za nic jiného. Nicméně já doufám, že nový updatey brzo budou zase v Pet Simulator X, protože to by byl strašný průser, kdyby už nebyly. A já se vám loučím a uvidím se dalšího videa, zdím, čau.